Milá Sárenko, milý Krištofe, milá vnoučata, o čem je dopis vnoučeti? O historii rodiny. A já jsem napsala svým vnoučatům a vzkazuju vlastně všem. Já jsem ráda, když se to, co se v rodině stalo, to, co se děje, uchová pro ty další generace. A když se povede, že třeba babička, která pomáhá 30 let ve svém životě lidem, kteří to potřebují, se ohlédne a podívá se, jak její vnoučata začínají dělat to samé. A to mě nadchlo, protože v Anglii, kde obě moje velká vnoučata studují, tak starší Krištofek chodí rozlévat polévky bezdomovcům a mladší Sárinka si telefonuje ze seniory, které vůbec nezná a předává jim radost ze života a prostě to, co umí, je její 18 let. Tak to je krásný vzkaz a ten bych měla pro všechny vnoučata.